Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám po obědové přestávce takhle hezky pěkně na další přednášce, která se týká PowerShellu. Konkrétně se budeme bavit o Desired State Configuration. Lehce se omlouvám za pozdější start, o to, co později začneme, o to dřív skončíme, takže nebojte se, že byste přišli o nějaký čas. To téma je, řekněme, poměrně nové, takže podíváme se na to, co to vůbec Desired State Configuration je, k čemu byste ji mohli použít, jakým způsobem ji používat, jaké jsou třeba requirements a podobně. Takže to je to, co vás čeká během následující zhruba hodinky. Co se týče mě, tak moje jméno je Lukáš Brázda, tuhletu přednášku jsem si pro vás připravil. Opět můžu připomenout, tady na mě mailovka, prostě klidně, pokud budete mít jakýkoliv dotaz, klidně se na mě obráťte. Pokud budu jenom trošku vědět, tak se vám pokusím poradit, nasměrovat vás a podobně. Ta osnova, nebo to, co nás čeká, bychom mohli rozdělit do nějakých 3 základních kategorií. V tom úvodu se podíváme na to, co to Desired State Configuration vůbec je. Já tomu možná budu říkat DSC s dovolením, ono se mi to vyslovuje trošku lépe než ten třímístný název. Pak se podíváme na nějaké základní stavební kameny, základní komponenty, z čeho se DSC skládá, co je potřeba si osvojit předtím, než vůbec tuhletu technologii začnete používat. No a pak si ukážeme nějaké praktické ukázky, abyste viděli, jako jestli se vám to hodí k něčemu, nehodí k něčemu a podobně. Úplně na úvod, já tady mám připraveny 3 takové různé výroky, které se DSCčka týkají, s tím, že ty výroky nejsou z mé hlavy, já je trošku okomentuju, aby jsme se dostali do konceptu. Ten první výrok říká, že vlastně s DSCčkem se nestaráte o konfiguraci serveru, ale o definování konfigurace. Já si myslím, že tohle je vlastně výrok, který celkem poměrně dobře definuje, co to DSCčko je. Takže namísto toho, co byste vlastně za každým serverem, za každou koncovou mašinou chodili zvlášť, něco tam nastavovali, ať už pomocí grafických nástrojů, ať už pomocí příkazových řádek nebo nějakých dalších toolů, které máte k dispozici, tak se budete namísto toho starat o to, že budete vytvářet konfigurační soubory. Ten konfigurační soubor, v tuhle chvíli si to můžete představit jako jednoduchý texták. V tom textáku bude nějaká deklarativní syntaxe a ta syntaxe vlastně bude představovat to, jak chcete, aby ten koncový systém byl nebo nebyl nakonfigurován. To je první výrok. Ten druhý výrok, ten se vám možná v některých případech bude líbit. Ten výrok říká, že vlastně v některých ohledech DSCčko eliminuje nebo minimálně trošku snižuje potřebu administrátorů učit se PowerShell. Já se většinou na svých kurzech účastníků ptám, jestli učí se PowerShell, neučí se PowerShell. Většinou se snažím nabádat k tomu, aby si ten PowerShell trošku osvojili, protože ať už se podíváte na kteroukoliv z posledních Microsoftích technologií, můžeme se bavit o 2.12 Windows serveru, můžeme se bavit o Exchangech, můžeme se bavit o System Centru, o SharePointu a podobně, tak všechny tyhle technologie jdou cestou PowerShellu. Ten PowerShell je rozšířený nástroj, no a neříkám, že je třeba úplně snadné se ho učit nebo naučit, nicméně mohlo by to být výhodné. DSCčko tu potřebu trošku snižuje nebo skoro eliminuje, protože vy vlastně nepotřebujete znát všechny ty příkazy, jakým způsobem ten PowerShell ty dané technologie konfiguruje, ale v podstatě jediné, co potřebujete se naučit, je definovat opět tu konfiguraci pomocí nějakého toho konfiguračního textového souboru a o všechno ostatní se postará jakoby právě Desired State Configuration. A ten poslední 3. výrok říká, že DSC bude do budoucna primárním rozhraním pro správu Microsoftích produktů a služeb. Tady možná otázka, jak moc bude primární, nebo jestli bude úplně ten nejhlavnější, nicméně myslím, že do budoucna to představuje celkem zajímavou variantu. Tady je vždycky dobrý se zamyslet nad tím, jak se vývoj správy těch Microsoftích produktů služeb postupně vyvíjel. Takže když se třeba vrátíte do dob 2000, 2003, tak tam se vlastně většina věcí spravovala skrze nějaké grafické rozhraní, což bylo možná příjemný, hodně lidí rádo kliká. Takže než si pamatovat nějakou příkazovou řádku, syntaxy, různé parametry, parametrizování výstupu a podobně, tak je možná snazší prostě klikat. Jo? Nicméně s tím, jak se, řekněme, postupně zkomplexňuje ta naše infrastruktura, čím víc služeb, čím víc produktů, čím víc technologií v ní třeba používáte, zároveň se složitování, nebo se složitováním té infrastruktury
jde možná ruku v ruce to, že se snižuje počet administrátorů jako takových, to znamená spíš je tlak na to, aby to IT oddělení bylo co možná nejužší, tak vlastně ten koncový administrátor má strašně práce. No, teďka pomineme to, že většina těch ajťáků v těch našich menších společnostech vlastně je taková ta děvečka pro všechno, která vlastně tahá papír z tiskárny, vyměňuje toner a mezi tím by se měla starat ještě o tu infrastrukturu. Takže v tomto případě ty grafické tooly, které doteďka byly možná pro vás příjemný, tak oni nejsou úplně optimální. Proč? No prostě proto, že se blbě automatizují. To znamená prostě jedna hloupá úloha, kde musíte prostě 20krát kliknout někde v GUI, tak se dost těžko automatizuje. Právě poslední dobou proto zase se vrací ta příkazová řádka i v těch Microsoftích nástrojích. Typickým příkladem budíš právě PowerShell. A jeho výhoda je samozřejmě právě v možnostech, širokých možnostech té automatizace, zjednodušení zprávy, třeba skriptování některých úloh a podobně. Jo, a opět DSC bude téhleté výhody těchto benefitů čerpat, akorát, že možná s naším způsobem, jo, právě opět v použití těch jednotlivých konfiguračních souborů. Tím jsme se trošku odpíchnuli od toho, co by teda DSC mohlo být. Tady je možná trošku lepší definice nebo trošku jiná definice. Můžeme se bavit o tom, že to je nějaká nová platforma pro správu systémů a služeb. Já do toho schválně cpu i pořád ty služby, protože tady se nebudeme bavit jenom o tom, že DSC bude umět konfigurovat, řekněme, servery, koncové mašiny, klienty, jejich featurey a podobně, no, ale budeme se bavit i o službách, jako je Windows Azure, jako je Office 365 a podobně. Jo? Ta technologie je založená na PowerShellu, konkrétně PowerShellu verze 4, to znamená, jak říkám, poměrně nová věc, protože 4 je, řekněme, poslední verzí, pokud nepředpokládáme nebo nepočítáme 5, která je vlastně zatím, řekněme, v tom beta nebo v té veřejné betě testování. Takže by default Design State Configuration máte pouze ve 2.12 R2 serveru a Windows 8 jedničkách. Jo? Podíváme se na to, jakým způsobem případně dostat DSC do nějakých starších systémů, nicméně v tuto chvíli se bavíme právě o těch dvou nejnovějších operacích. Je založená na PowerShellu a co je příjemný, používá jeho syntaxy. Jo? Já nevím, jestli máte třeba nějakou věc, která vám vadí na klasické příkazové řádce. Vzpomeňte si na CMD.exe a podobně. Je tam nějaká věc, která vám vadí, nebo kterou byste chtěli, aby fungovala jinak, nebo něco, co vám prostě nevyhovuje? Jednak, pracujeme tam s textem, určitě super, ale spíš třeba z hlediska syntaxe. Mě prostě rve žíly, že každý ten příkaz, jako je ipconfig, neslookup, port query a spoustu dalších, se kterými pracujete, tak má prostě jiný chování, jiný způsob zápisu parametrů, jiný způsob parametrizování výstupu a podobně. Jo? Takže to mě třeba vždycky štvalo na klasické command line. PowerShell tuto syntaxi zjednodušuje, řekněme sjednocuje a opět i ten Design State Configuration má velmi jednoduchou čitelnost. Jo? A tam pak budu mít za chvilečku připravené nějaké praktické ukázky těch konfiguračních souborů. Kolik z vás už DSC někdy vidělo nebo se s ním nějakým způsobem potkalo? Ruku navrch, prosím. Moc vás není, ale z těch, co jste to v životě neviděli, když ten konfigurák uvidíte, tak ta syntaxe je tak jednoduchá, že byste to v životě neviděli, tak 100% budete vědět, k čemu je to dobrý a co ten konfigurák dělá. I to je příjemný právě na tom DSCčku, že ta konfigurace nebo ta syntaxe je tak intuitivní a tak relativně jednoduchá. Ty konfigurační soubory, mluvil jsem o nich, je to de facto, ten konfigurační soubor má dokonce příponu PS1, jo, což je jakoby klasický PowerShellový skript. A na tom konfiguračním souboru bude jedna taková zajímavá věc, a to je to, že ten konfigurák, byť se tváří jako PowerShellový skript, tak vlastně nic nedělá. Jo? Jenom definuje to, co chcete, aby ten systém dělal, respektive jak chcete, aby vypadal. Tento konfigurák se následně aplikuje na ty cílové stanice, cílové servery a podobně. Budeme řešit, která komponenta má na starosti aplikování, jakým způsobem to funguje, jakým způsobem tu konfiguraci doručujeme na ty cílové stroje a podobně. Takovej level 1, nebo možná věc, kterou v těch Windows serverech a Windows klientech máte by default, je možnost pomocí DSC konfigurovat a spravovat následující záležitosti. V tom defaultu se bavíme o vyloženě jednoduchých záležitostech, jako je třeba správa rolí a feature. No, to znamená přidávat něco, odebírat něco, ujišťovat se, že ten stav je takový, jaký chcete. Správa uživatelů nebo skupin.
Takže typicky věc, prostě chtěl bych mít na každé mašině takového uživatele a podobně. Spravovat soubory, adresáře, registry, služby, takže klidně nastartovat službu není nějaký problém. Já se ještě na chviličku vrátím k tomu, co to DSCčko vůbec je. Kdybychom chtěli nějak vyloženě přeložit tuto technologii do češtiny, já jsem se s tím nepotkal, jestli třeba nepracoval někdo z vás s českým serverem, jakože by třeba byl nějaký český překlad této technologie, nebo možná u vás slovenský, protože mě by zajímalo, jak by to Microsoftáci přeložili. Kdybychom to chtěli přeložit, tak je to něco jako požadovaný stav konfigurace. Jo, jinými slovy, že vy si teda zadefinujete ten konfigurák, ten definuje vámi požadovaný stav a někdo, ne vy, někdo se postará o to, aby ta konfigurace byla aplikována. Když se o tom bavíme takhle, je něco, co vám tohle připomíná, ta technologie, tak jak by měla fungovat. Je něco podobného, s čím jste se už třeba v životě potkali? Super, jedna věc je rozhodně group policy. A ještě něco? Možná něco trošku sofistikovanějšího. Přesně tak. System Center. A teď nevím, jestli config manager, já System Center nedělám. Principiálně jde o to, že prostě někomu definujete, jakým způsobem chcete, aby ten systém vypadal a někdo se o to postará. Jedním podobným způsobem, jak tohleto řešit, jsou group policy. My pak konec konců srovnáme DSCčko s group policyma. Už teďka můžu říct, že si myslím, že DSCčko jednou vytěsní group policy. Jo, že se prostě vykašlete na group policy, protože DSCčko tohle to umí taky a bude umět ještě mnohem více. Ale to trošku předbíhám, takže jdem se jenom vrátit k tomu, co DSCčko v tom základu umí. Takže správa uživatelů skupin, feature a podobně. Tyhle ty věci vám možná budou stačit z té běžné infrastruktuře. Jo, takže typickým příkladem je situace, kdy máte třeba 10 nových serverů, no a prostě chcete, aby na všech těch 10 nových serverech takhle byly nainstalovány nějaké featurey, nějaké role, aby byly nastartovány nějaké služby, které třeba v defaultu se nestartují a podobně. Takže perfektně jednoduchá věc, jeden konfigurák a ten konfigurák bude definovat vámi požadovaný stav a někdo se postará o jeho aplikaci na těch koncových 10 systémů. Jenomže ty základní věci se dají dělat právě nejenom pomocí DSCčka, ale i právě pomocí group policy. Takže proč třeba řešit DSCčko, když ty základní věci mě pořeší klidně group policy, ty už máte osvojený, nemusíte se učit nic nového, funguje to jednoduše, spolehlivě a tak dále. Tak jeden důvod, proč se rozhodnout pro DSCčko a proč si teda myslím, že DSCčko jednoho krásného dne vytěsní group policy, je to, že DSCčko má samozřejmě mnohem širší záběr. Jo? Obecně bychom se mohli bavit, kdybych to chtěl trošku zjednodušit, tak se můžeme bavit o tom, že cokoliv se dá spravovat PowerShellem, ať už lokálně nebo vzdáleně, tak DSCčko bude umět spravovat taky. A tím myslím spravovat nejenom po stránce nějaké konfigurace, ale řekněme i dohledu definování nějakých vlastností a podobně. Jo? Takže z těch rozšířených voleb, které defaultně v tom systému nemáte, ale můžete ho DSCčko naučit, je právě třeba správa služeb jako Microsoftího Azure. Když se do Microsoftího Azure podíváte, tak těch komponent, které umí provozovat, je prostě mraky moře moc a spravovat to všechno z toho jejich GUI možná není vždycky úplně to, co byste chtěli každý den dělat. Jo? Takže zase právě pro automatizaci DSCčko. Možná pracujete s Exchange, taky. Exchange, dá se říct, že drtivé většině případů všechno se dá spravovat z PowerShellu, něco jenom málo se dá spravovat z GUI, typickým příkladem budíš 2.13 s tím jeho webovým rozhraním, pekelným. Takže ať už pro automatizaci činností, nebo klidně pro třeba instalaci toho Exchange, definování databází, vlastností mailboxu a tak dále, dá se použít DSCčko. Můžete třeba konfigurovat WordPress. Tohle je první případ typicky naprosto ne Microsoftí technologie, i když, teďka si přiznám, jestli nemá Microsoft náhodou nějaký klon WordPressu, to je fuk. Zkrátka, typická situace, máte 10 nových serverů, chtěl bych, aby na všech 10 nových serverech běžel WordPress. To znamená, že tam třeba musí běžet IIS, musí tam být WordPress nainstalovaný, musí tam být zdrojový soubory toho webu a tak dále. Opět DSCčko se dokáže postarat. Správa SQLu, správa SCOMu, Windowsácký role jsme zmínili, takže teďka myslím Windowsácký role ne ve smyslu nainstalovat, odinstalovat. Ale když už tam to ADčko máte, tak aby to ADčko nějakým způsobem vypadalo. Hyper-Včko spravovat, vytvářet virtuální switche, vytvářet virtuální mašiny, definovat jejich vlastnosti a podobně. Takže ten záběr je velmi široký a rozhodně nekončí tím výčtem, tak jak jsem ho definoval. Jdeme na ty základní kameny, na ten základní koncept, tak jak DSCčko funguje, na komponenty, ze kterých se skládá. Úplně ta první věc, ten základ, jsou requirements, to znamená, co potřebujete k tomu, abyste mohli DSCčko používat. Já jsem říkal, že je založený na PowerShellu, konkrétně verzi 4, takže se bavíme o tom, že pro práci s DSCčkem striktně potřebujete
Windows Management Framework. Co je Windows Management Framework? Máte 3, 4, dá se to volně stáhnout z internetu. Co to je zač? No, to je balík, který mimo jiné obsahuje PowerShell, ale zároveň obsahuje třeba nějaké další komponenty, které se DSCčka týkají, typickým způsobem třeba Local Configuration Manager a podobně. Takže tohle je věc, kterou ve 2.12, R2, v 8.1 máte defaultně, nicméně dá se třeba stáhnout do starších systémů. Jo? To znamená, pokud byste chtěli používat DSCčko na starších systémech, tak můžete stáhnout Windows Management Framework. Ten framework je k dispozici pro 2008 R2, a Windows 7. No, takže nic staršího bohužel, ale i do těchto systémů dokážete dostat tuto instalaci, tím tam doinstalujete novou verzi PowerShellu a zároveň podporu pro Desired State Configuration. Na 2.12 je defaultně, nicméně na 2.12 R2 není zapnutá feature. No, takže je potřeba doinstalovat podporu jakoby v rámci součástí rolí na 8.1 dostupné by default. No, takže kdybyste teďka přišli k 8.1, zeptali se třeba v PowerShellu na nějaké příkazy, které DSC používá, tak 8.1 budou fungovat hezky pěkně nativně. .NET Framework zase nainstalován by default, buď na 2.12 R2 nebo 8.1, případně na starších systémech doinstalovat. To KBčko, na to pozor, a já říkám sice pozor, ale sám jsem si pozor asi tak před 2 dnama nedal a asi tak 2 hodiny jsem se trápil s jednou funkcionalitou, která mě nefungovala a bylo to právě tím, že tam to KBčko nebylo. Jo? To KBčko má zhruba 200-220 MB, takže stáhnout různé verze pro 2.12 R2, týká se to hlavně těchto 2 systémů. Jo? Takže zkrátka DSCčko má v sobě chybu, já se pak k tomu možná dostanu později detailněji a doinstalovat si tohle KBčko. Poslední, ale neméně důležitá záležitost je PowerShellácký remoting. On totiž, za chvilečku se budeme bavit o tom, jak de facto aplikování té konfigurace funguje a jednou z těch 2 základních technologií, které máte k dispozici, je jakoby vzdáleně tlačit tu konfiguraci na ty cílové mašiny. PowerShell k tomu využívá PowerShellácký remoting, to znamená Windows Remote Management službu. Na jakých systémech je by default povolená? Kde běží by default, kde se o to nemusíte starat? Od 2.12 navrch. Takže 2.12 R1, 2.12 R2, 8.0 a 8.1. Tady je remoting povolený by default, služba běží, je definována, nakonfigurována, tady se o to starat nemusíte. Pokud byste chtěli z těchto systémů tlačit konfiguraci na 2008 R2, Windows 7, definovat a tak dále, tak na těchto systémech budete muset nastartovat tu službu PowerShelláckého remotingu. Jak to uděláte? Buď, nebo nějaký, pokud znáte starý příkaz WinRM, quick config, nebo trošku možná lepší ty parametry si naspecifikujete, anebo PowerShelláckým příkazem enable-ps remoting. Jo? Tak to je ten první základ. To je jenom zmínka o tom PowerShelláckém remotingu, takže tohle už máme víceméně projeto, no problém. A jdeme se podívat na další stavební kámen, a to je nové klíčové slovo. To nové klíčové slovo se jmenuje configuration a de facto je to klíčové slovo, které uvozuje ten script blok toho, jakým způsobem vy definujete tu požadovanou konfiguraci, ten požadovaný stav toho systému. Klidně v tomto případě si ještě odmyslete ten parametr nebo tu část, která definuje node, takže vlastně ten script blok jako takový bude vypadat tím způsobem, že začíná klíčovým slovem configuration, následně si definujete vaše vlastní friendly name pro to, jak ta konfigurace se má jmenovat a to celé je uzavřeno do složených závorek, takže definováno script blokem. Tím pádem ten soubor potom uložíme jako PS1 soubor, nicméně, jak jsem říkal, PS1 soubor, byť se to tváří jako PowerShellový skript, tak sám o sobě nic nedělá a vlastně jenom zavádí, nebo v uvozovkách mohli bychom říct, učí PowerShell nějakému novému příkazu a to bude právě ta vaše konfigurace, v mém případě moje DSC konfigurace. Kromě konfiguračních souborů máme samozřejmě PowerShellácké příkazy na práci s DSCčkem. Takže taková ta klasika, jakože když chcete zjistit nějaký příkaz, který se týká nějaké konkrétní technologie, tak buď používáte takovou tu klasiku, jako je get command s nějakou hvězdičkovou syntaxí, takže tady bychom se třeba mohli bavit o příkazu get command hvězdička DSC hvězdička a on vám ten PowerShell vylistuje všechny příkazy, které se DSCčka nějakým způsobem týkají. No a nebo trošku sofistikovaněji, že se tím get commandem zeptáte přímo na konkrétní modul PowerShellu, který se DSCčka týká. V případě DSCčka se ten modul jmenuje
PS Desired State Configuration, takže takovouhle syntaxí vám vlastně vyjedou všechny příkazy, které máte k dispozici pro práci s DSC. Vidíte, že hnedka na prvním místě je to nové klíčové slovo konfigurace, no ale kromě toho se třeba můžete ptát na nějaké resursy, můžete se ptát na konfiguraci té komponenty, která se vám instaluje právě s Management Frameworkem 4, a to je ten lokální konfigurační manažer a podobně. No a až budeme ukazovat nějaké praktické ukázky, tak já ty příkazy projedu ještě jednou. Další stěžejní komponentou jsou takzvané DS resources, Desired State Configuration resources. Ty resources si představte jako informační zdroj pro DSC, aby vědělo, jakým způsobem má konfigurovat ty jednotlivé technologie, o kterých se bavíme. Takže jak jsem zmínil už před chvílečkou, vlastně by default ve 2.12, R2 a v 8 máte k dispozici 12 zdrojů. Těch 12 zdrojů se týká právě těch technologií, které můžete spravovat by default, jako jsou třeba uživatelé, služby, skripty, registry, soubory, featurey operačního systému, role a tak dále. Kromě těch 12, které máte by default, ale máte možnost získat další resursy. A buď si je od někud stáhnout, anebo pokud jste pokročilí, dokonce si klidně naprogramovat svůj vlastní resource. Jo? To řekněme není nic jiného, než tak trošku podobný PowerShellácký modul. Kromě těch defaultních se můžete podívat třeba na Microsoftí Script Center, kde vlastně existuje možnost stáhnout další a další PowerShellácký moduly. On v podstatě, jak vyšel 2.12 R2 server, tak Microsoft postupně vydával takzvané vlny těch dalších a dalších resursů. Myslím, že aktuálně poslední vlna má číslo 9, je podle mě z konce loňského roku. A takováhle vlna 9 vám vlastně nabízí dalších 160 zdrojů. Jo, takže těch dalších 160 zdrojů, tady ten původní defaultní set, právě rozšiřujeme o možnost spravovat Azure, spravovat SCOM, spravovat třeba SQL a spoustu dalších technologií, včetně Exchange, WordPressu a tak dále. Ty Microsoftí resursy z Script Centru vždycky začínají slůvkem X. Takže to je třeba resource, který se jmenuje X Exchange, X Active Directory a podobně. To X tam znamená jakoby experimentální záležitost, jinými slovy Microsoft za to jako vyloženě nenese záruku, že to bude 100% fungovat, oni ty resursy většinou fungují, nicméně je to řekněme prostě jakési vývojové experimentální fázi, takže ne všecko může fungovat korektně, nehledě na to, že se ty Microsoftí resursy jakoby furt vyvíjejí a případně se třeba přidávají funkcionality a podobně. Kromě těch Microsoftích na Script Centru můžete jít na nějaký komunitní web, typicky třeba GitHub, kde můžete najít resursy k nějakým dalším, klidně na Microsoftím technologiím a tyhle ty resursy jsou většinou označeny písmenem C jako komunita. Takže ty Microsofty začínají Xkem, komunitní začínají Cčkem. Jo? Já vám ukážu, jakým způsobem pak ty resursy do toho vašeho systému dostat, abyste je mohli používat a to si ukážeme v tom praktickém demu. Jdeme trošku na složitější záležitosti a jdeme se detailněji podívat na ten konfigurační soubor. Tohle je furt vyloženě jednoduchá záležitost, to je přesně ta situace, o které jsem mluvil, když jsem říkal, že DSC jste možná v životě neviděli, ale pokud si přečtete těch pár jednoduchých řádků, tak asi dokážete říct, jako, co bych asi chtěl, aby ten systém ve výsledku měl nastaveno, jakým způsobem má vypadat a podobně. Když to rozebereme hezky pěkně od vrchu, na začátku opět klíčové slovo, to už známe, název té požadované konfigurace, kterou chcete. Teďka to nebudeme komplikovat parametrama ani nodama, pardon, ale jdeme se podívat na tu specifikaci. Vidíte, že já se tam vždycky odkazuju na nějaký resource. Jenom mrkněte na těch 12 defaultních. Máme tam resource, jako je Windows feature, jako je service, jako je user, nebo jako je třeba file. No a právě na tyhle ty názvy těch resursů já se tady odkazuji. Takže odkazuji se na resource file, odkazuji se na resource service nebo resource Windows feature. A v rámci konfigurace nebo definice toho resourcu já vlastně říkám, co chci, aby ten systém měl. Takže typicky u Windows feature bavíme se o Windows Server Backupu, který by default nainstalován nebývá, tak jméno je jasné a hodnota vlastnosti ensure, která vlastně se bude ujišťovat o tom, že tam ten systém buď je v podobě hodnoty present a ten backup nainstalován, anebo že tam ten backup naopak nainstalován není v případě hodnoty třeba absent. Podobně u služby bavíme se o službě Remote Registry,
by default není nastartovaná a já chci, aby její startup type byl nastavený na automatické spouštění. No a u souboru, byť ten resource se jmenuje soubor, tak umí pracovat i s adresářema. No a zase ta jednoduchá deklarace vlastně definuje, že na všech koncových systémech, kde se bude tato konfigurace aplikovat, tak chci, aby v rootu na C existoval nějaký adresář test directory. Jo? Kdyby ho tam naopak nechtěl, tak zase třeba v hodnotě ensure ve vlastnosti ensure nedám hodnotu present, ale naopak absent. Vidíte, že celé to je uzavřené pěkně do script bloku. Kdybychom to chtěli lehce zkomplikovat třeba parametrizováním vstupů a podobně, tak zase na začátku definujete, jaké parametry, jakých datových typů budete používat. No a ta část toho nodu vlastně aplikuje nebo definuje ty koncové systémy, kam tu konfiguraci chcete nějakým způsobem aplikovat. Ta, řekněme, část definice toho nodu není povinná. Pokud tam není zmíněná, tak se bavíme jakoby o té lokální mašině, na které ten konfigurační soubor budete používat. Kromě konfiguračních souborů, ty, které jsou uloženy s příponou PS1, je dalším stavebním kamenem MOV soubor. Kdo se potkal už někdy s MOV souborem? Ještě ne? Já si myslím, že pokud třeba pracujete se System Centrem, tak byste mohli. Obecně, DSC není věc, která by byla tak nějak jako Microsoftem vymyšlená na kolení, že si to tam vymysleli jen tak, ale je založená na standardech. Na standardech jednak toho Management File Objectu a jednak ještě možná znáte CIM, tak nevím, co ta zkrátka znamená, přiznám se, ale pro nás bude důležitý ten Management File Object. MOV soubor vlastně je produkován DSCčkem, to znamená, já jsem říkal, že ten definovaný konfigurační soubor, ten PS1 soubor sám o sobě nic nedělá. Ten jenom definuje, co chcete. Výsledkem zkompilování, nebo řekněme výsledkem autorizační fáze toho konfiguračního souboru je právě výsledek v podobě MOV souboru. MOV soubor opět jednoduchý texták, klidně si ho můžete editovat v nějakým notepadu a podobně, žádná složitá syntaxe to není. Možná vám to bude připadat velmi podobné, protože třeba s podobnou syntaxí jste se potkali právě u CIM nebo u WMI, pokud třeba používáte v Microsoftu. No a vlastně ten soubor obsahuje ta vlastní konfigurační data. Takže ne definici té konfigurace, ale jakým způsobem teda ten systém máme nastavit. A tohle je file, který se právě bude aplikovat na ty koncové systémy a jeho bude konzumovat komponenta, která se jmenuje Local Configuration Manager. Local Configuration Manager je vyžadovaná komponenta, která je právě součástí toho Management Frameworku 4. To znamená, je to komponenta, která musí běžet na všech cílových stanicích, serverech, kde chcete DSC aplikovat. A mohli bychom říct, že to není nic jiného než engine celého DSC. Protože tohle je komponenta, která konzumuje ty MOV soubory a konfiguraci, která v nich je definovaná, tak vám aplikuje a stará se o to, aby právě přišla do aktuálního stavu. Kromě toho, že Local Configuration Manager řeší to, aby tu konfiguraci dokázal aplikovat, tak DSC má některé další vlastnosti, typicky to, že se dokážeme průběžně ujišťovat o tom, že ten stav stále trvá. Jo, typickým příkladem budíš konfigurace koncových stanic. Třeba chcete, aby na všech koncových stanicích existovala lokální skupina správci. Fajn, DSC ji vytvoří, nicméně pokud někdo přijde a tu skupinu smaže, tak DSC, potažmo Local Configuration Manager, to minimálně dokáže zjistit a případně pokud to dokáže zjistit, tak ten stav dokáže opět narovnat tak, aby tam ta skupina opět existovala. Jo, toto bude dělat v nějakých pravidelných intervalech a to celé je to součástí konfigurace toho Local Configuration Managera. Když se podíváte, tak tohle je vlastně možnost konfigurovat tuhletu komponentu na lokálním systému. Některé z těch základních vlastností, které by se vám možná hodily, Configuration Mode. Configuration Mode, jeho defaultní hodnota je Apply and Monitor. Kromě těchto hodnot ještě může nabývat Apply Only nebo po případě Apply and Autocorrect. A vlastně je to konfigurace toho Local Configuration Managera, která zajišťuje, že buď v tom defaultním stavu vy mu pošlete MOV soubor, on ho aplikuje, v tom případě, který jsem říkal, vytvoří lokální skupinu správci a hotovo. Pokud tu skupinu někdo smaže, tak Local Configuration Manager tohleto zjistí, ale jediná operace, kterou s touhletou situací udělá, je, že to zaloguje někam do event logu. Jo? Takže vy na to jste schopni teoreticky přijít, ale sám Local Configuration Manager v té defaultní konfiguraci nebude opravovat nic. Pokud by se tu jeho hodnotu Configuration modu nastavili na Apply a Autocorrect,
No, tak to už je trošku jiné, že? Takže jednak dosáhneme toho cílového stavu, vytvoříme lokální skupinu a pokud ji někdo smaže, tak v pravidelných intervalech se bude Local Configuration Manager ujišťovat o tom, že ten stav je, pokud není, tak ho narovná. Apply only, jednorázová aplikace toho nastavení a následný monitoring ani autokorekce není definována. Mezi ty další hodnoty, jako je třeba configuration mode, frequency in minutes, je to de facto konfigurace toho, jak často se tato komponenta dotazuje na ten aktuální stav. Je to všechno splněno, není to všechno splněno. Jo? Defaultní hodnota máme 15 minut, myslím si, že to je dokonce nejnižší hodnota. Jo? To znamená, třeba na demíčka to není úplně vhodný, protože zkrátka 15 minut na to asi čekat chtít nebudeme. Z těch ostatních možná zajímavý, možná reboot node if needed, to znamená, jsou typicky věci, některé konfigurace, které vyžadují restart, instalace feature, instalace rolí a tak dále, takže máme možnost povolit nebo zakázat restarty. No a taky ten refresh mode. On defaultně není konfigurován, ale může nabývat dvou základních hodnot push a pull. O tom, k čemu je to dobré, hnedka teďka. Ty dva základní způsoby nebo funkce, jakým způsobem tu konfiguraci doručovat na tu koncovou mašinu, jsou push a pull. Zase asi celkem jasné, o čem se budeme bavit. Ten výchozí stav, který my si budeme ukazovat my a který budeme používat hlavně, je ten push model. To znamená, že my sami osobně ručně budeme tlačit tu konfiguraci na jeden nebo více cílových systémů a ten cílový systém má povinnost se o tu konfiguraci postarat tak, aby si ji neaplikoval. Ten druhý režim je možná lepší na klasickou práci, respektive na tu dlouhodobější práci, nicméně na konfiguraci je horší. Jo? To znamená, u toho pull modelu se bavíme o tom, že ne, já teďka řeknu, teď něco nakonfiguruji na tam těch mašinách. Ne. Bude definováno centrální místo na síti, může to být buď web server, klidně schráněný SSLkem, nebo to může být klasický file share na Sambě. A na tomto centrálním místě budou uloženy ty MOV soubory, ty, které obsahují ta vlastní konfigurační data. A ten Local Configuration Manager bude nakonfigurován tak, aby zaprvé věděl, kde to centrální místo na síti je, aby věděl, jak často tam má chodit, a aby věděl, že tam má chodit a pravidelně se ujišťovat o tom, že tam zaprvé třeba neexistuje nějaká novější verze, to znamená, že se to nastavení nezměnilo a měl bych si ho tedy aplikovat. A nebo, a co je možná ještě lepší, že se bude právě průběžně ujišťovat o tom, že ten stav, který jste chtěli, tak je furt aktuální. Jo, typickým příkladem budíš, server nainstaluju ISko, všechno v pohodě, ale pokud někdo to ISko odinstaluje a ten konfigurák říká, mělo by být nainstalováno, tak Local Configuration Manager se v tom pull módu bude průběžně starat o to, aby to ISko bylo furt nainstalováno, klidně třeba včetně nějakých komponent, klidně třeba včetně nějakých site, obsahu, konfigurace a tak dále. Takže to jsou základní kameny, ze kterých se DC skládá. No a pojďme teďka mrknout na nějaké praktické příklady. Tak, první věc, kterou bychom mohli začít, je vyloženě podívat se na to, jakým způsobem teda pracujeme s DSCčkem, jakým způsobem nebo jaké příkazy do příkazové řádky do PowerShellu máte k dispozici. Takže v rámci té prezentace jsme se bavili o modelu, který existuje pro PowerShell Design State Configuration, tak pojďme mrknout, jaký máme příkazy, které se týkají právě DSCčka. Ten modul, pokud se nepletu, se jmenoval PS Design State Configuration. Já s touhle klávesnicí nejsem úplně kompatibilní. A tohle jsou všechny komandlety, které máte k dispozici pro práci právě s DSCčkem. Takže jednak klíčové slovo configuration, které jsme několikrát zmiňovali, pro nás bude hodně důležitá v tom push módu příkaz start design state configuration. To jsou základní příkazy, které máte k dispozici. Jdeme se podívat na další komponentu. Kromě příkazů máte ty takzvané resources. Defaultně jsem říkal, že jich je 12. No tak. Tak, když se zeptáte na, jaké máte aktuálně k dispozici resursy pro práci s DSCčkem, tak tohle je ta výchozí sada. Jo? A výchozí sada se dá rozšířit o těch cirka 160 Microsoftích, respektive x dalších, které jsou od komunitního okolí, třeba právě okolo Microsoftu a podobně. Takže to jsou ty resursy, které se týkají konfigurace uživatelů a skupin, konfigurace služeb a podobně.
Co je důležitého u toho resourceu? Podívejte se, že ten resource má nějaké property, nějaké vlastnosti. Takže třeba typicky u skupiny by mě mohla zajímat, pojďme se podívat. Tak, dáme Singlet. Service a zeptáme se na ty jeho vlastnosti. Takže teďka nám jde čistě jenom o to, že se chceme zeptat na zdroj, který konfiguruje služby a jaké property ten zdroj má. Takže služba má zaprvé samozřejmě nějaké jméno. Ta hodnota je z typu string, takže definujete, jak se ta služba jmenuje. Běží pod nějakýma kredencema. Dokonce v té hodnotě těch vlastností, nebo v té hodnotě, jakých hodnot může nabývat, tak vlastně ta služba může běžet pod těma defaultníma 3 účtama, že jo? Local service, network service, local system. Může mít nějaký stav, to znamená, že buď běží nebo neběží. Může být definován stav jakým způsobem se spouští, to znamená, jestli automaticky zakázaná, ručně, zpožděný start a podobně. Tohle je třeba vlastnost resourceu, který se týká služeb. Co třeba uživatelé? Uživatelé a skupiny. Opět budu čekat, že tam bude nějaká vlastnost v podobě username nebo nějakého jména, že ten uživatel může mít vlastně nějaké heslo, to heslo může nevypršet nikdy, nemůžu si ho třeba měnit, můžu mít nějaké display name nebo full name, nějakou description, ten účet může být zakázaný. Takže zase jednoduchá práce s tím, abych zjistil, jaký resursy mám, jaké vlastnosti ty resursy mají a jakých hodnot ty vlastnosti těch resursů můžou nabývat. Řekněme, že byste ten resource chtěli použít, to znamená aplikovat ho do nějaké své vlastní konfigurace a třeba právě pomocí toho resourceu user říct, hele, chtěl bych vytvořit na všech koncových mašinách nějakého uživatele. Zase celkem jednoduchá situace, jak ten PowerShellácký příkaz používat, je prostě se zeptat na syntaxi. Jo? Takže on vám řekne, hele, takovýhle jsou vlastnosti, syntax se zapisuje takhle. Ne všechny vlastnosti musí být povinné, takže vy si třeba vyberete jenom některé z nich, které se vás aktuálně týkají a hezky odsud prostě Ctrl-C, Ctrl-V, fláknete si do toho vašeho konfiguračního skriptu a necháte ho prostě nějakým způsobem provést, aplikovat na tu koncovou mašinu. Jo? Jdeme se podívat na ty ostatní resursy, o kterých jsem mluvil. Ano, de facto dají se stáhnout právě z toho Microsoftního Script Centra. Já to asi stahovat nebudu, já to stažený mám, takže vám jenom ukážu, jak to vypadá. Vy to vlastně stáhnete ve formě nějakého zip balíčku, když ho rozbalíte, tak vidíte takovouhle adresářovou strukturu, takže teď se podívejte, tohle je vlastně ta poslední vlna číslo 9, kde je těch resursů cirka 160, takže kromě toho, že máte možnost spravovat, když to vezmeme od vrchu, Active Directory, Azure Pack, BitLocker, dokonce Chrome a spoustu dalších funkcionalit, tak vlastně tohle jsou resursy, které jsme si stáhli dodatečně. Vidíte, že začínají tím písmenkem X, to znamená, jsou v té experimentální fázi, zatím nejsou supportovány. Jakým způsobem naučíme ten náš Design State Configuration, aby tyhle resursy znal a aby je dokázal používat? To nejjednodušší, co můžete udělat, je prostě vzít je tak, jak leží a běží, a jenom je prostě překopírovat do správného umístění. To umístění je v program filesech, respektive v adresáři Windows, PowerShell a v adresáři Modules. A semka můžete spát všechny dodatečné PowerShellové moduly nebo DSCčkové moduly, které si buď naprogramujete sami, nebo si je stáhnete. U tohoto bych možná upozornil na jednu věc. Ty jednotlivé moduly se sice, řekněme, publikují v nějakých vlnách. Jo? To znamená, mluvil jsem o poslední vlně 9, která byla, řekněme, koncem loňského roku. Ale zrovna typický příklad budíš modul pro správu Exchange, X-Exchange. Jo? Jeho poslední verze vyšla, řekněme, 5 dnů zpátky, určitě změnila něco vevnitř, protože jedno demíčko, který jsem vám chtěl ukázat, tak nějak aktuálně nefunguje. Ale to, že si stáhnete ten archiv celý z toho script centru, neznamená, že ty jednotlivé moduly vevnitř jsou aktuální. No, prostě hod se ty jednotlivé moduly, jednotlivé resursy modifikují zvlášť, takže vždycky je nejlepší podívat se na ten konkrétní modul, se kterým chcete pracovat, jestli se náhodou nevyskytuje v nějaké novější verzi. Tak, já se switchnu teďka do virtuálky. Možná jedna drobnost, jestli ještě neznáte, jestli nepoužíváte, zkuste začít používat konzolu, která se jmenuje PowerShell ISE. On je to, řekněme, takovej
nástroj, který by vám měl usnadnit pracovat nejenom s PowerShellem jako takovým, ale řekněme zjednodušit psaní různých skriptů a podobně. Takže vidíte, že to rozhraní PowerShell i se vypadá takhle. Tohle je normální konzola PowerShellu, tam můžete psát příkazy tak, jak je bušíte do normální command liney nebo do normální konzoly PowerShellu, ale to, co je pro nás příjemný, je na vrchu existence toho textového editoru, ve kterém my budeme právě třeba provádět tu konfiguraci. Jo? Vidíte, že on vám to pěkně rozlišuje barevně, takže tímto způsobem by nějak mohla vypadat ta práce s tím rozhraním. Jedna příjemná věc na tom rozhraní PowerShell ISE je IntelliSense. Jo? IntelliSense pravděpodobně znáte z nějakých jiných vývojových nástrojů, takovýto nabízení. Jo? To znamená, i při práci s DSCčkem určitě oceníte. No, jdem se jenom mrknout, jestli v této mašině už máme těch resursů víc. Jestli jsem je do té mašiny doinstaloval. Tak. Asi těch resursů fakt hodně. Jo, takže tenhle můj systém už na ten dotaz na ty všechny existující resursy mě už hezky pěkně vypsala i ty X-kový, který vlastně teďka jsme tam doinstalovali. I ty X-kový resursy mají normální vlastnosti, které můžou nabývat různých hodnot, takže teďka dokážeme pracovat s více těmi zdroji naraz. Fajn. Jdeme na úplně jednoduchý demíčko, to znamená první konfigurace. Vidíte, že to je celkem jednoduchá definice, já to ještě trošku zvětším. Konfigurace, která říká, že na mašině, kde ji budu chtít aplikovat, tak se chci ujistit o tom, že je nainstalovaná, respektive teďka, že není nainstalovaná, ale upravíme si to. Že je nainstalovaná feature telnet klienta. Já to budu ukazovat na této lokální mašině. Pojďme jenom mrknout, jestli tam ten telnet klient teď je nebo není nainstalovaný. Get Windows feature. Tak, aktuálně telnet klient nainstalován není, takže pokud se nám ta konfigurace dobře aplikuje, tak výsledkem by měla být nainstalovaná feature telnetu. Jo? Tak, pojďme mrknout do rootu adresáře demo 2, který je teď aktuálně prázdný. A udělám jednoduchou věc. Tady ten konfigurační soubor, který je uložený v souboru basic1.ps1 a s tou definovanou konfigurací prostě spustím. Ještě možná jedna věc předtím, než ho spustíme. Pojďte se podívat na jednu věc. Get command, příkaz 100% znáte, že jo? Vypisuje dostupné commandlety, které máte k dispozici. Akorát, že vy se dokážete zeptat nově právě v PowerShellu 4 na to, vypiš mě všechny příkazy, jejichž command type je toho nového typu configuration. Tak, nějaký příkazy typu configuration tady máme, ale dobře si všimněte, že tam není žádný příkaz, který by se jmenoval add telnet client. Jo? Žádný takový tady není, no a my ho vlastně teďka PowerShell naučíme používat. Takže já ten skriptík PowerShellovej vezmu, jednoduše ho spustím, nechal jsem ho provést a opět se zeptáme na tu jednoduchou otázku, vypiš mě všechny příkazy, které jsou typu configuration. To znamená, teďka jsme PowerShell naučili nový příkaz typu configuration, který by měl na starosti přidávat telnetního klienta. Já jsem říkal, že ten PS1 soubor sám o sobě nic nedělá, to znamená, ten náš adresář v rootu na C je furt prázdný, žádný obsah tam není. A jdem se podívat na to, jakým způsobem z tohoto příkazu vyrobit ten MOV soubor, ten vlastní konfigurák, který má na starosti aplikování toho obsahu.
Ten MOV soubor se vyrábí právě pomocí klíčového slova, jak jsme si pojmenovali tu naši funkci, tu naši konfigurační funkci add telnet client. Takže já jsem PowerShell naučil ten nový příkaz, teďka ten nový příkaz zavolám a zavolám ho buď s nějakými parametry, vidíte, že v tuhle chvíli žádné parametry nepoužíváme, takže v tuhle chvíli ho zavolám jenom na této konkrétní lokální mašině a výsledkem budíš soubor s příponou MOV, který se jmenuje localhost, to znamená, budeme se bavit o konfiguraci této konkrétní mašiny. Pojďme mrknout do toho souboru s příponou MOV, jak vypadá vevnitř. Opět tu vidíte, že to je relativně normální, jednoduchý texták s dobře čitelnou syntaxí. A tohle je ten vlastní konfigurák, který zajistí, že na té lokální mašině bude ten telnet nainstalován. Vidíte, že byl vytvořen na nějaké mašině, nějaký uživatel ho vytvořil v nějakém určitém datumu a času, bude se to týkat mašiny, která se jmenuje DC1. Ta syntaxe je možná velmi podobná WMI nebo CIMu, pokud s ním někdy pracujete. Takže důležitý je, že teďka mám vytvořený MOV soubor, no a já ho teďka vlastně chci jenom aplikovat. Nebudeme ho aplikovat nikam vzdáleně, budeme ho aplikovat čistě jenom lokálně a ta syntaxe je poměrně jednoduchá. Voláte příkaz start DSC configuration a odkážete se na ten adresář, ve kterém ten MOV soubor je uložený. Tak, ještě si necháme trošku detailnější výpis, kdyby to trvalo nějakou delší dobu. Tak příkaz wait. A tohle je ta push metoda. To znamená, já teďka jsem ručně musel inicializovat to, že na tuto konkrétní mašinu budeme doinstalovávat nějakou feature, no, v našem případě telnetího klienta. Ještě ne. Tak, už je doinstalováno. Hotovo. Jednoduchá věc, to znamená, takovýhle malý jednoduchý konfigurační soubor zajistil, že feature, která doteďka nebyla nainstalována je. Jo? Kdybychom s tím chtěli zacvičit lehce obráceně, tak pojďme třeba jenom zkusit vyloženě obrátit ten typ té konfigurace. Změním konfigurák, co musím udělat. Opět zavolám ten PS1 skript jako celek. Dalším krokem je použití názvu toho konfiguráku tak, abych znovu vytvořil a zkompiloval ten MOV soubor, ve kterém vlastně je nějaká změněná konfigurace. No a protože jsme v push módu, ten klient se sám nebude dotazovat, jestli se ta konfigurace změnila, tak si ji necháme aplikovat. No, takže úplně stejná situace, akorát v opačném gardu, teďka toho telnetího klienta zase naopak chceme odstranit. Tak, já to nechám provádět, jdem se podívat na něco trošku zajímavějšího. To je úplně ta stejná situace, akorát jsme tu situaci rozšířili o specifikaci nodu. Jo, ono většinou asi nebudete chtít tu konfiguraci aplikovat na lokální mašinu. Tak, mimo jiné doběhla nám konfigurace, takže v tuhle chvíli opět telnet client by měl být nenainstalován. Super, všechno funguje dobře, ale zpátky k tomu nodu. To znamená, já můžu rozšířit ten konfigurační soubor o hodnotu, o parametr node, který bude definovat, kam se ta hodnota nebo kam se ta konfigurace má naaplikovat. Jo? V tuhletu chvíli já třeba budu volat mašinu, která se jmenuje server 1, jenom si můžete všimnout, já jsem na DCčku, v tom mým virtuálním prostředí to vypadá takhle. Jo? Jedno DCčko, server 1 až server 4, dva exchange, který zatím potřebovat nebudem, no ale zkrátka chci zajistit, že ten telnet client bude nainstalován na této mašině. Tak, já si tady ještě pustím bokem RDPčko do něj. Já jenom smáznu obsah toho adresáře, ať pracujeme s čistou konfigurací. Tak, a jdeme provést to stejné. Takže opět, nejdřív pouštíme PowerShellácký skript, který jakoby naučí PowerShell to klíčové slovo add telnet client. Vidíte, že opět nepoužíváme žádný parametry. Jo? To znamená, nemusím definovat nějaké vstupní hodnoty, pouze spustím to klíčové slovo.
A výsledkem je opět soubor MOV, ale tentokrát už ne s názvem localhost, ale s názvem toho konkrétního cílového serveru. A to udělám ještě trošku podobně. Kdybych to napsal třeba takhle, i když to pak bude lepší v parametrizování toho vstupu, ale tímhle způsobem bych třeba mohl vyprodukovat ty MOV soubory 2. Necháme si to na parametrizování toho vstupu. Jo? Zase, kdybych teďka zavolal start DSC configuration, nechal bych ho pracovat v tom adresáři, kam jsem ho poslal. Co je v tom adresáři add telnet client? No zase ten MOV soubor, jo? Takže akorát tentokrát, který se má aplikovat na mašinu server 1. Takže to je doplnění toho konfiguračního souboru o hodnotu toho nodu, respektive kde se má ta konfigurace provést. Jdeme to trošku ještě zesložitit a uděláme si tam nějaké parametry. Typicky, jo? Já nebudu chtít tu konfiguraci aplikovat na jednu mašinu a třeba na dalších 10 serverů, takže snazší bude nevypisovat konkrétní hodnoty toho konfiguračního souboru, ale odkázat se na nějakou parametrizaci. Takže furt to stejný, chceme mít nainstalovaného telnetního klienta, nicméně v tuto chvíli ten parametr node používá proměnnou computer name, takže zase jenom smažme obsah toho adresáře. A tentokrát už jdem zavolat s patřičnými parametry. Ten parametr, který se po nás chce, je computer name. Jo, akorát si to necháme zkompilovat znovu. Tak. Tak, no a teďka už mu můžeme nacpat třeba více serverů, takže chtěl bych ten telnet client mít na mašině server 1, na mašině server 2 a tak dále. Výsledkem tohoto příkazu není jeden konfigurák v podobě jednoho MOV souboru, ale v tom adresáři těch konfiguráků máme více. Jo? Pro každý server jeden konfigurační soubor zvlášť, byť mají samozřejmě stejný obsah, co se týče toho, co byste chtěli mít v těch systémech nakonfigurováno. Vynucení té konfigurace tím push modem, furt stejná věc. Vy akorát říkáte, nastartuj DSC konfiguraci, podívej se do tohoto adresáře a veškeré MOV soubory, které tam jsou, tak prostě zpracuj a nech je aplikovat. Jo, takže vidíte, že on teďka bude pracovat na 2 serverech, to znamená na mašině server 1, na mašině server 2 a zase ujistí se o tom, že ten konfigurák bude správně aplikován. Co trošku něco složitějšího. Přidávání, odebírání feature je fajn, ale prostě není to nic tak úplně sofistikovaného. Tak co kdybychom třeba nechali nainstalovat web server? V tom web serveru se ujistíme, že se vytvoří nějaká nová sajta, protože ve web serveru je defaultní website a tak tuto sajtu zastavíme a do té nově vytvořené sajty nakonfigurujeme nebo nakopírujeme nějaký obsah. Jo? Takže zase nic jiného než PS1 soubor s tím, že je uvozený klíčovým slovem configuration. Na začátku se ptáme na nějaký parametry, ty osvětlím později. Používáme opět node, to znamená pomocí proměnné node name budeme definovat, kam se ta cílová konfigurace má aplikovat a jdeme se podívat na ty jednotlivé resursy. Resource Windows Feature bude říkat, že chceme mít nainstalovanou komponentu web serveru, že chceme mít nainstalovanou komponentu management nástrojů, to znamená IIS-kovýho manažera, že chceme mít do ten framework, pokud není by default nainstalován. To jsou featurey. Vidíte, že tady už používáme ty, nebo se odkazujeme na ty nestandardní, na ty nedefaultní resursy. Takže v tom nedefaultním resourcu existuje třeba resource, který se jmenuje X-Website. Jo? Kdybychom ho chtěli najít, tak zase, když se podíváte do toho adresáře, kam jsme si ty resursy dohrávali, takže program files, Windows PowerShell, modules. Tak, existuje zastřešující resource, který se jmenuje Web Administration a v něm je třeba web, jak se jmenoval?
X website, super. Jo, takže tady tenhle ten podím. Není úplně od věci se občas podívat klidně i do těchto adresářů. Neříkám, že to je případ všech resursů. V některých resursech jsou třeba tady k dispozici příklady, examply. Oni jsou samozřejmě na webu toho Clip Centru, jo, ale že i tady se dá najít prostě nějaká defaultní doporučovaná syntaxe, kterou prostě ctrl vezmete, upravíte si jenom to, co tam třeba v ní nechcete používat, nebo změníte nějaké hodnoty a fungujete dál. Jo? Takže X website se ujistí o tom, že při defaultní instalaci IIS se vám vlastně nainstaluje default website. Takže já chci, aby tato website byla zastavená, jo? Aby se aktuálně nepoužívala. To je část, která je definovaná v tomhletom bloku. Kromě zastavení default websitey potřebuju nadefinovat nějaký obsah. To znamená, já potřebuji, aby ta nová sajta, která tam vznikne, měla nějaký soubory, prostě nějaký ten HTML kód, nějaký obrázky a podobně. Takže pomocí těch proměnných, kterých se tady odkazujeme, budeme definovat, odkud se ty zdrojové soubory mají vzít a kam se mají případně doinstalovat. Nebo dokopírovat, ať jsme přesnější. Jo, tady máme poslední blok, který definuje tu novou websiteu. Já se omlouvám, já jenom trošku upravím, aby to nebylo s HTTPSkem. On ten modul X website dokáže klidně udělat novou sajtu a včetně práce s certifikátama, takže není problém říct, že bude poslouchat na 443 s nějakým konkrétním certifikátem, odkážete se na tam print toho certifikátu a v tom IIS vznikne sajta, která poslouchá na SSL nebo TLS. Nicméně my uděláme trošku jednodušší variantu, takže se budeme odkazovat jenom na sajtu, která se bude nějakým způsobem jmenovat, bude poslouchat na HTTP, na všech IP adresách, ještě tady nepoužívám nějaký, řekněme, host header, ale to byste klidně mohli dokonfigurovat, a klasický port 80. Ještě možná jedna věc, vidíte, tady je jedna věc, na kterou jsem zapomněl, to by mohl být další level, o kterých tu konfiguraci dokážete rozšířit, a to jsou závislosti. Kdyby tady ty závislosti nebyly, tak by se klidně mohlo stát, že PowerShell Design State Configuration ten konfigurák vezme a začne ho zpracovávat v nějakým náhodným pořadí, takže on by chtěl vytvořit sajtu na ještě nenainstalovaném IIS-ku. Mohlo by se stát. Takže v tomto případě třeba potřebujete definovat, nebo můžete definovat nějaké závislosti. Typicky tady v té závislosti je definovaný, že nemám vytvářet novou sajtu, dokud nebude splněná tato část, file web content. Takže nejdřív se musí provést nakopírování toho obsahu a teprve potom vytvoříme websiteu, která se do něho bude odkazovat. Jo? Tak, já jenom možná bychom to teda zkusili nějak pustit, anebo já to možná pouštět nebudu. Já to když tak dám do té prezentace, kdybyste si to chtěli vyzkoušet a spíš se podíváme ještě na něco dalšího. Nezbývá už tolik času. Tohle to je fajn věc. Máte možnost definovat konfigurační soubory, aplikovat je a tak dál. Já DSCčko jedna taková klíčová záležitost, která je blízká mě a kterou hodně používám a která mě občas komplikuje život, je vytváření virtuálních prostředí. Jo? Většinou na různých nemicrosoftích kurzech účastníkům říkám, nejlepší způsob, jak se naučit nějakou technologii, je si s ní prostě hrát. Zkoušet si konfigurovat ji, prostě zkoušet slepý uličky a podobně. Jenomže pravděpodobně tu technologii nebudete zkoušet ve svém ostrém prostředí v práci. Že jo? Takže nejjednodušší věc je vytvořit si pár virtuálek, ADčko, Exchange, SharePoint, cokoliv, a do toho virtuálního prostředí to nainstalovat. Jenomže ono vytvořit to virtuální prostředí vám zabere nějaký čas. To znamená prostě mít mašinu, která má nějaký trošku lepší hardware, nainstalovat si Hyper-V, udělat pár virtuálek, do nich dát operační systém, pak si tam rozjet Active Directory, pak si doinstalovat Exchange, nějak ten Exchange naplnit, ADčko naplnit uživatelama, aby to prostředí bylo nějak jako funkční a máte možnost si s ním hrát. Já si myslím, že DSCčko je věc, která by vám s tím mohla velmi dobře pomoct. Od toho, že v tom konfiguráku bude, chci mít nainstalovanou roli Hyper-V. Když je role Hyper-V, tak tam začneme vytvářet virtuální mašiny. Typickým příkladem na vytvoření virtuální mašiny by mohla být jednoduchá konfigurace. Tak, chvilečku, kde pak ji mám? Tady. Neříkám, že to nejde i jinak. Jo, prostě na vytvoření nové virtuálky máte na PowerShellu jeden řádek. Tohle je konfigurák, který se jmenuje Create Virtual Machine. Zase používá nějaký parametry v podobě názvu té mašiny. Všimněte si, že tady se odkazujeme na importování toho resourcu. Opět, jo, ne Microsoftí, ale experimentální resource X Hyper-V, s tím, že do toho konfiguračního souboru ho musíme nainstalovat. Tady by klidně jako první mohla být odkaz na feature. Chci, aby tam byla feature Hyper-V. Není tam, nainstaluji. Nainstalujeme Hyper-V. Jakmile bude Hyper-V, tak se ujistíme, že existuje nějaký virtuální switch.
Ten virtuální switch bude mít nějaký jméno, virtuální switch bude nějakého datového, no, nějakého typu, interní, privátní a podobně. Když mám virtuální switch, no tak pojďme vytvářet virtuální mašiny. Ty virtuální mašiny budeme vytvářet v nějakém adresáři, takže uděláme si nějaký adresář, proč ne, na enku, DSCčko, vždycky tam bude název té mašiny a do něho se bude cpát celá ta virtuálka, takže její konfigurace a včetně VHDček. Hnedka další část toho konfiguračního souboru je vytvoření diferenčního VHDčka. Jo? Asi nebudete chtít mít každou virtuálku s vlastním plným operačním systémem, takže si uděláte nějaký base disk. V mém případě to je prostě nějaký 212kový zase sprepovaný Windows server v rámci tohletoho VHDčka. Na jeho základě budeme definovat rozdílový disk a bude to, řekněme, generace typu 2, takže budeme používat VHDX. Jo? Poslední část je vytvoření té nové vlastní virtuální mašiny, opět nějaký jméno, bude konzumovat nějaký virtuální switch, bude mít někde nějaký VHDčko, nějaký počet procesorů, nějaký minimální, maximální počet operační paměti a tak dále. Jo? Takže celkem zase jednoduchá syntaxe, byť už trošku složitější konfigurák a jak ho budeme aplikovat. Tak, zase si jenom skočíme do nějakého jiného adresáře. Kde to mám? Tak. Jdem ten skriptík pustit, jo? Aby jsme zase PowerShell naučili to klíčové slovo v podobě create virtual machine. Tak. Když se podíváme na get command, command type, configuration, tak už tam na to klíčové slovo máme a používáme jediný parametr. Tím parametrem je virtual name. Takže se jdem odkázat na create. Tak, pojďte jenom teďka mrknout, že v Hyper-Včku žádná takováhle virtuálka není, jenom jaký budeme vytvářet virtuální switch? Lehká otázka. Switch, který se jmenuje internal 1, jo? Aktuálně, když se mrkneme, tak sice existuje, ale dáme ho do pekla. Tak. Tak. Kolečku. Tak, ta virtuálka se má jmenovat test. Co se stane? Vytvoří se MOV soubor s patřičným jménem a teď ho necháme pomocí start DSC configuration jenom provést. Já jsem nenechal dát ten progres ani čekání, takže v podstatě v tuhle chvíli se spustil job, který ten MOV soubor má na starosti naaplikovat, takže postupně by se nám měli ukázat zase, jo, zpátky se tam objevil virtuální switch, na enku v adresáři DSC by se měl objevit adresář test, v něm už je VHDčko test, kdybychom se chtěli podívat do jeho vlastností, tak je to diferenční VHDčko, který se odkazuje na ten base disk. No a konec konců v Hyper-Včku už existuje virtuálka, která se jmenuje test a zrovna běží, jo? Protože jsem si ji nechal nastartovat. Řekněme, že tohle by byla úvodní část toho, že si chcete vytvořit virtuální lab. Samozřejmě, jo? Tak co? Tak mám virtuálku, v ní je nějaký operák, byl zase sprepovaný, takže se mě pustí virtuálka a pustí se takový ten out of box experience. Co s tím dál? Jako já bych chtěl do toho prostředí pak doinstalovat Active Directory, Exchange a tak dále, tak s touto virtuálkou teďka moc nehnu. Jenom tak jako lehký návod, jak byste to mohli udělat. Já jsem v tom base disku měl XML, prostě, který definuje, že po spuštění se má nakonfigurovat administrátorský účet. Takže ta virtuálka, která se vlastně spustí, tak probíhá tou fází Autobox Experience a skonzumuje to XML a nastaví si lokálního administrátora s nějakým heslem. Jo? Můžu do takovéhle virtuálky začít spát PowerShellovou DSCčkovou konfiguraci? Jak to? Co k tomu potřebuju? Vy k tomu potřebujete ten remoting. Ten PowerShellácký remoting tam sice je povolený by default, protože to je 2.12kový Windows server, ale otázka je, co TCP/IP konfigurace, jako kam to budete posílat.
jakým způsobem se tam budete autentizovat. Jo, ono jako ve workgroupě to nefunguje úplně tak jednoduše, jako jak by se mohlo zdát, jak vám to funguje v doméně s Kerberosem. Jo? Takže zase jenom trošku další komplikace, ale i to se dá nějakým způsobem vyřešit, protože na úrovni toho Hyper-V se dokážete zeptat na IP adresu a podobně. Jo, ale otázka je zase, jak moc by to bylo, řekněme, konfigurovatelný, že byste chtěli mít prostě těch serverů třeba 10, a co v tom XML by bylo potom sysprepu? Jakože IP adresy konkrétní, nebo připojení do domény? Možná, jo. Jasně, stejně tak byste mohli použít APIPu, jo, která se vám tam vygeneruje automaticky a na úrovni Hyper-V se jenom na ní zeptáte. Takže těch možností je samozřejmě celá řada, můžete si vybrat to, co je pro vás nejoptimálnější. Čas se nám trošku nachýlil, klidně pokud máte nějakou otázku, tak se ptejte. A jinak já vám za sebe poděkuju za pozornost, za čas, který jste tady se mnou strávili. Doufám, že se vám DSCčko líbí. Možná jenom ještě poslední drobnost, na kterou jsem zapomněl, srovnání s těma politikama. Já jsem říkal, že to je velmi podobné jako group policy. Tak jenom pojďte mrknout na to srovnání s politikama. Já jsem říkal, že DSCčko nahradí group policy, protože je prostě flexibilnější, umí toho mnohem více a podobně. Můžete přes group policy konfigurovat Exchange, SharePoint, já nevím, ADčko, takovéhle věci, vytvářet uživatele, to sice jde, ale prostě třeba Exchange s tím nenakonfigurujete. Nevytvoříte v něm třeba sajtu, museli byste si do politiky to nechat naskriptovat. Takže jedna výhoda DSCčka. Možná trošku nevýhoda DSCčka je, že ta konfigurace vždycky může být jenom jedna per machine. Ne jak group policy, že máte mašinu a na tu jednu mašinu se vám aplikuje třeba 10 různých politik a ty politiky jsou kumulativní. U DSCčka platí, že na každou mašinu ten konfigurák může být jenom jeden, což může být trošku nevýhoda. Group policy ovlivňují jenom Windowsácký registry, nebo v drtivé většině případů jenom Windowsácký registry. To je ten limit, proč group policy neumí všechno. Jo? Na druhou stranu, Design State Configuration, de facto cokoliv dokážete konfigurovat pomocí PowerShellu, tak dokážete spravovat i pomocí DSCčka. Protože DSCčko používá MOV standard, tak cokoliv dokážete manažovat pomocí MOV standardu. A je jedno, jak ten MOV vytvoříte. My jsme ho vytvářeli pomocí volání té funkce, kterou jsme si nově vytvořili. Ale prostě pokud máte MOV soubor, který vygenerujete klidně v textáku ručně, pokud chcete, no tak prostě OK, PowerShell ho dokáže zpracovat a DSCčko ho dokáže aplikovat. Jo, takže ta variabilita je trošku větší než u group policy. No a uvidíme, jak to s DSCčkem dopadne, jestli třeba za rok na nějaké další konferenci se už budeme bavit o tom, že už nepoužíváte group policy a používáte právě jenom DSCčko. Takže děkuju, tohle je taková lehká ukázka, pěkný zbytek dne a děkuji za pozornost.